Tak když to vezmu z globálu, tak celkově to pro nás nebylo úplně vydařené utkání. Nedostali jsme se vůbec do hry, ať už to byl první poločas, jsme nechytli začátek a de facto celý druhý poločas jsme nebyli aktivní a Boleslav tam měla nějaké příležitosti a bylo to asi jenom to vyústění té naší takové pasivní hry, že jsme ten gól nakonec dostali. Kdybyste popsal ten rozhodující moment, co se tam seběhlo a vlastně vy vůbec jako jste si asi nemohl stěžovat na nedostatek práce. Už na začátku tam byl Ladra, který sice přestřelil, ale pak v tom druhém poločase asi jste se pořádně zatopili. Tak v tom druhém poločase Boleslav tam měl několik závadů, co se týká autů, rohů, nějakých standardek, takže tam nás trošku jakoby přitlačili a de facto poslední roh nemělo k němu vůbec dojít, měli jsme si to pohlídat, máme dost zkušený mančav na to, aby jsme si také situace pohlídali, ale jak říkám, asi to bylo vyústění té naší takové jakoby pasivity, nebo nevím, jak bych to řekl. Jak teda berete tu konečnou remízu? Tak říkám, ten zápas byl rozehraný, i když to z naší strany nebylo povedené utkání, tak říkám, měli jsme to dovést do vítězného konce. Bohužel i takové zápasy jsou, že se nám nedaří, ale třeba to zlomíme tím jedním gólem. Dneska to bylo na vlásku, ale nakonec prostě remíza, i když Boleslav proto možná udělala víc a nakonec si dílíme po bodu. No. A nemůže si to podepsat třeba na psychice, protože taky se nezvládl zápas s tím Bělehradem, teďka tady další. Neřekl bych, spíš se z toho musíme poučit, no, teď jakože z takových situací říkám, máme dost zkušený manšaft, aby jsme si to pohlídali a takové věci se neopakovaly. No. Prostě nás to sráží a stojí nás to body. Tam ještě byla ta poslední střela tečovaná? Nebo? Byla tečovaná, nevím přes koho to vůbec šlo, možná tam byly dvě takové teče, ani nevím přes koho to přesně šlo. No. Tam to prostě balon se vyvalil přímo k jejich hráči a ten to jakoby napálil a šlo to určitě přes jednoho hráče, přes nohu a nejsem si jistý, možná ještě přes jednoho, takže. Kdy jenom co chci řábit ČTK, vy jste předvěděl několik skvělých zákroků a myslíte si, že jste si řekl o šanci základní jedenáctce proti Kolínu ve ČTK? Nad tím jsem nepřemýšlel, soustředil jsem se na tento zápas, teď zase se budem soustředit na Evropu a jak to bude, to vám nedokážu říct. Já jsem se prostě soustředil na svůj výkon, na tenhle zápas a nějak víc jsem se tom nehloubal.